Takže ahoj dámy a pánové, já vás vítám na kanále Jacob.cz. Na začátek bych se chtěl poděkovat všem novým i stávajícím odběratelům za lajky, komentáře, veškerou zpětnou vazbu, za donaty, kterých v posledních době přišlo taky dost, takže moc děkuju, moc si to vážím. A dneska nás čeká tady IHF, mistrství světa v ledním hokeji, Česko-Slovensko. A nebudu zdržovat, jdeme do hry. Jinak... Dneska teda jste se ještě v kartě komunita odhlasovali to, že chcete ještě video navíc, a to z Farming Simulatoru, takže se podíváme na Farming Simulator dneska, takže to budou dvě videa. Tak jo, jdeme na to. Ještě jednou vás tady všechny vítám. Uvidíme, jak nám to dneska půjde. Kopitar. Doufám, že to bude o dost lepší hra. Jako, s těma Lotyšema jsme hráli dobře, ale asi jsme měli smůlu, bych řekl. Ale dokázali jsme vždycky dorovnat, takže to byla fakt obrovská škoda, jenom že jsme rupli v tom prodloužení, no. Pěkně si mě objel, chlapec. Hezky, Červajs. Pojď. Jordán. Jordánova střela. Červenka, Kempný. Jordán. Jordán nic. Ještě kaut. Taky nic. Kubalík. Červajs, Kubalík, nic. Míša Jordán, Červajs. Pěkně, tam je úplně... Škoda. Uvidíme, jak na to tam bude padat. Hezky. Dneska podle mě by to měla být jasná záležitost. Počítám, že padne 8 až 10 branek. Jako v reálu, ne tady u mě. Takže uvidíme, no. Hezky sražená. Ty vole. Jsou všichni pryč? Jo. Pojď. Pozor tady na ten úprk. Hm?
Už tam nikdo není. Mně se všichni stojí jak... Hezky pěkně, jsme první. Smejky. Knot. O, hezky to tam ještě dorážel chlapík, ale... Bohužel. Chlapík by měl být už... pořádku, takže možná dneska by měl hrát. Ale to nikdo neví. Jaj. Můžete mi napsat do komentářů, jak tipujete dnešní výsledek zápasu? A... No, jak tipujete výsledek zápasu, to stačí. Tak jo, první půlka za náma, nějaký střely tam byly. 8-2, no. No jo. Tak jdem do druhé půl, jdem do druhé třetiny. Poloviny jsem chtěl říct. A už musím na fotbal totiž. Tyjo, Červajs. Červajs za varána. Kubalík. Kempný. Jordánova střela. Kubalík. Kempný. A musí z pásma. Už se to můžeme zase opřít. Sky. Je tam? Není. Je puk. Červajs. Kempli. Za brankou. Hezky. Kubalík. Červajs. Červajs. Kempli. Škoda. Červenka. Teď tam nikdo není. Škoda. Kubalík. Kubalíková střela. Ještě může. Černoch, ale nechal puk za sebou. To nikdo není. Škoda. Teď nám to moc nevychází. A slovinská pětka už je utáhná. Takže by bylo eventuálně možný. Oni můžou vystřídat. Nemůžeme ani hrát. Špaček. Šky. Je tam? Není. Sobotková petarda skončila někde ve výstroji. Ne. To je škoda. Pojď Kudrátko rána. Sedlák. Sedlák může, chlapík a je tam. 1-0, yes. Sedlák, chlapík. Pěkný. Super, tak čekali jsme dlouho, doufám, že to tak opravdu v reálu nebude, že budeme čekat až do druhé třetiny, ale zaplať pán Bůh, že tam je, a sedlák to zkouší hned po chlapíkovi. Až sedlák. A nic. Devatenáct dva.
Sedlák. Bořil. Nic. Jak se mi zítra vůbec nechce do práce na poslední den, ale... ale bude to v pohodě, takže... Au. Pojď. Sedlák. Sedlák. Chlapík. Tak tohle dvojka mi dneska dělá radost. Chlapík. Bořilo už si pryč. Tak teď tady. Aj. Bořilovi to uteklo, to je tyčka taky. Teď Slovenci měli šance, ale to už jsme už kotoučeme a co to bylo teď, když se chtěl doprava. Nahoru. Tak jo. Druhá třetina za náma. 22, no, 6-6 vyhraný vazování. Až na ty střely, tak docela v pohodě. Vyrovnaný jako. Takže uvidíme, no. Jinak taky jsem se chtěl zeptat, jestli tady mám pořád nějaký příznice z Skamu. Tak jestli chcete občas teďkon nové video ze Skamu, červenka. Je tam to nový město a ty nový funkce, vaření a tak. Tak jestli hezky, Kubalík. Ten se toho nebál. Takže teď necháme Skam s Kamem a budeme se věnovat tady. Super série přihrávek a Kubalík to tam pověsil pod víko, takže super. Hezky pěkně. Takže to bylo fajn. Červeš na ní může navázat. Škoda. No tak teď jsme s pásma, tak se vrátím k tomu Skamu, pokud tady někdo je teda. A přidali tam nový funkce, že můžete vařit a doplňovat takovýhle věci. Elektrika tam je konečně, po čem jsme volali jako fanoušci Skamu právě. A tak dále a tak dále, takže kdybyste chtěli občas nějaký video se podívat, jak ta mapa vypadá, jak se vaří nebo co a jak, tak to můžu třeba jeden den udělat video. A můžete se pak podívat, co tam přibylo, já vám to ukážu. A... takže mi napište taky, nebo já dám hlasování do ankety v kartě komunita a tam se rozhodne. Někdo totiž bude chtít, někdo určitě ne, tak uvidíme, no. Kubalík, Kubalíková střela, kaut. Dobrý. Takže během víkendu budete mít v kartě komunita hlasování na ten Skam, tak... a, faulíček, tak jo, no. První docela v pohodě. No jo, 2 minutky zasekání. Jo. Špaček. Stane se. Teď to jenom ubránit. Jordan má puk, Sedlák má puk, tak Jordan kempný teda. Teď si tady kluci nerozuměli. Skvěle. Oh. Jmelka docela v pohodě.
Budeme vyjazovat. To už nevadí. Hezky vymelec. Teď teda v problémech, ale... To už jsme v plném počtu. No a zakázaný uvolnění. 5 minut, 6 minut před koncem, no. Ještě vás, mám pro vás pár novinek ohledně toho Farming Simulatoru, ale rozhodl jsem se, že to nebudu plet sem do hokeje a necháme si to do Farmingu. Takže se dozvíte ve Farming Simulatoru. Co jsem vám zapomněl předtím říct a ukázat a takové věci, takže si to ještě doukážem dneska. Hezky. No. Minuta do konce, myslím, že je to na můj styl hry pohodová výhra. A tak, teď můžeme přidat ještě branku, nebo dostat branku, tak je velká senzace, ale Slovinci odvolali brankaře, tak pokusíme přidat ještě jednu branku. Hezky vejmolka teďka, proč to zase je to? Jinak teda mě mrzí to, že pořád není ten turnaj, ale Dominik Kubalík. Pořád mě mrzí, že není EA schopný udělat ten turnaj. Aby se prostě hrálo nějak tak, jak by se mělo, ale to je prostě EA, no. Dvacet. To už je dobrý, to už nás asi nemrzí, protože zakázaný uvolnění, ale 15 vteřin před koncem si myslím, že je v pohodě. 3-0, dobrý výsledek. Dneska počítám teda, že to bude fakt větší rozdíl. A 3, 2, 1, konec. Tak jo, vyhráváme, dámy a pánové. Je to další výhra dneska. Myslím, že to tak i dopadne. 36-9, hezky. 2 minuty, 8 minut. Docela v pohodě. Až na ty střely vyrovnaný. A já se s váma teda loučím. A vidíme se u druhého dnešního videa. Tak jo, pokud možno mějte hezký den, fanděte a tak. Takže zatím čau.